Aha. Tady je takový mikronáměstí. A to slezem tím. A jsme tu opět v této uličce. Je to tady spravený, takže by tam možná mohlo být něco zajímavého. A další, jo, ten zas, další portál. Aha. Ano, tam je ten takový ten kostel, jak jsem říkal. No. Tak, už jsme u nádraží. No, to není strada pedona, ale tady tohleto. Thank you.